Neuvěřitelný příběh z divočiny. Dva soupeři bojující každý den, aby ochránili své rodiny. Poprvé sledujte na Disney Channel tato neuvěřitelná zvířata na jejich cestě tou největší divočinou na naší planetě. V seriálu Africké kočky Království odvahy. Začínáme v sobotu 29. června v 10 hodin na Disney Channel. Na Disney Channel navštivte jediný hotel, kde slaví Halloween. A jsme tady, dušletničkovej obchodák. 2krát ročně. A pouze městečko Záhad je místem, kde vám něco vyvedou. Bez koledy i s koledou. Brzdí! Tuk. Zcela nové vydání městečka Záhad. V sobotu 15. června v 9:30 na Disney Channel. Pes a jeho blog. Začínáme v sobotu 13. dubna v 9:30 na Disney Channel.